Na nedávné tiskové konferenci starosty města byla představena řada nových projektů, které mají za cíl vylepšit infrastrukturu, kvalitu života ve městě, ale také podpořit inovace. Prvním velkým tématem konference bylo oznámení o výstavbě unikátního křišťálového stromu vzpomínek. Samozřejmě jako většina hřbitovů máme problém s kapacitou, s rozšířením toho hřbitova. Tady je to zejména způsobeno i jistými spory mezi organizacemi a premonstráty o určení vlastnictví pozemků. A než proběhnou všechny soudy, tak to může trvat poměrně dlouho. Takže musíme hledat jiné způsoby, jak rozšířit kapacitu hřbitova. A rozhodli jsme se k tomuto poněkud netradičnímu, unikátnímu kroku, který ještě nikdy v České republice nebyl. Byl vystaven. Interaktivní strom, chráněný uzamykatelným altánem z bezpečnostního skla, bude zdoben skleněnými lístky, na které je možné vygravírovat jména zesnulých nebo do nich zatavit malé množství kremačního popela. Pozůstalí budou moci mimo jiné prostřednictvím aplikace daný lístek rozsvítit, přehrát hudbu či zobrazit fotografii zesnulého. Podzemní kolumbárium tohoto pětního místa nabídne prostor až pro 600 uren. Celková cena je okolo 4 milionů. Jsou tam potřeba nějaké zemní práce, které budou vykonány pomocí vlastní společnosti města, technického dopravního servisu. Pak samozřejmě následuje umístění toho stromu a veškeré potřebné instalace. Takže počítáme, že do několika měsíců by mělo být hotovo. Další důležitou novinkou je schválení nové vlajky města, která zahrnuje symbol zlaté lilie symbolizující čistotu. Vlajka byla vybrána ze tří finálních návrhů. Výběr byl diskutován také s veřejností. Vlajku již máme schválenou, muselo to projít poměrně složitým procesem v podvýboru pro heraldiku a vexilologii poslanecké sněmovny a poté rozhodnutím vlastně předsedkyně poslanecké sněmovny nám ta podoba vlajky byla udělena a my bychom ji rádi představili při zahání láznické sezóny. Pan starosta hovořil dále o rekonstrukcích dvou ulic. Tou první je Tomáškova ulice, kde dojde k vybudování kompletní komunikace s veřejným osvětlením a 16 parkovacími místy. Další taková akce je ulice u zastávky, což je mezi ulicí Palackého a Malým nádražím, kde je ten povrch ve velmi špatném stavu a my bychom chtěli tady i tu zbezpečnit ten provoz právě i kvůli projezdu vozidel záchranné služby, takže by se měl vybudovat zde chodník, parkovací místa a samozřejmě klasická komunikace s, k, s dobrým povrchem. Rekonstrukce ulice u zastávky by měla probíhat od května do konce července a její celkové náklady činí 4,2 milionu korun. Paralelně dochází k dokončení modernizace místního basketbalového hřiště v Tyršově ulici, které prochází první velkou obnovou od 90. let. K jeho otevření by mělo dojít v měsíci květnu a sloužit bude jak veřejnosti, tak basketbalové reprezentaci. Hřiště je výjimečné tím, že se jedná o čistě basketbalové hřiště, výjimečný svým povrchem, korkovou stěrkou. Rekonstrukce hřiště je, z nás výjde přibližně na 2 miliony korun. Závěrem konference byla zdůrazněná finanční podpora města ve výši 450 tisíc korun pro lesní klub Farma u potoka, která se stará o děti do tří let. Já musím říct, že v našich mateřských školkách nemáme vůbec žádné místo pro děti tohoto věku, je to 1,5 až 3 roky. Takže jsme velmi rádi, že se nabídla ta možnost spolupracovat se soukromým subjektem právě s lesním klubem Farma Ukosího potoka a velmi rádi je podpoříme finančně pro to, aby zde mohlo vzniknout 15 míst vlastně v nové skupině pro děti tohoto věku. Pokud by někdo měl zájem vybudovat další takové kluby nebo dětské skupiny, tak určitě o tom budeme jednat s nimi a budeme se snažit je podpořit. Pro TV Barbara Kačírková.